Dnešní díl Tlapky věnujeme slezským Pavlovicím s největším počtem psů, tak jako lidé mají vánoční večeři, i zdejší pejsci dostanou něco na přilepšenou. Na Vánoce budou mít pejsci speciální menu, kdy vlastně dostane každý vlastně psí konzervu a domácí vajíčko. Jedná se o 24., 25. a 26. Plus tu klasickou stravu, co dostávají, to znamená plus granulky, plus vařené maso, plus všechno. Stále preferujeme maso, samozřejmě máme jak granule, tak salámy vlastně pro pejsky i konzervy masité, ale je to zhruba 2 měsíce zpátky, jsme tady měli kontrolu z krajské veterinární správy z Bruntálu, byla na nás stížnost, že krmíme masem. Rodačka ze Šumperku, která slyší na jméno Mia, je 4letá Fenka. Její srst je příjemně hladká a černé barvy. Je to kříženec Stafford Terriera, která je ve zdejším útulku velmi hodná. Ačkoliv se to na první pohled nemusí zdát, je to pes vhodný k dětem i do bytu. Je to typický ochranitel a obranář. Přestože je příslovečně odvážná, pokud je správně vychována, není nikdy agresivní. Nevěnujete-li jí dostatek času, často začne vyhledávat zábavu po svém a nebude poslušná. Proto vás prosím, vezměte ji k sobě domů a staňte se jí skutečnými kamarády. I toto je rodák ze Šumperku, možná, že se dobře znají. Náš kříženec z Labradora se jmenuje Ajax, na svém těle nosí krátkou srst černé barvy a je většího vzrůstu. Náš Ajax se ve zdejším útulku chová velmi zdvořile. Labrador není jen hezké plemeno vhodné na zahradu, je to skvělý stopař, hledá drogy, bývá skvělý vodní záchranář, ale zejména je pak oblíbený vodící pes. Ve vašem domě bude i příjemným společníkem, kterého bude mít v oblibě i vaše babička, tak neváhejte a přijďte si pro něj do slezských Pavlovic. Lea není to žádná princezna z Hvězdných válek, ale docela obyčejná 3letá Fenka z Krnova. Lea je středně velká s krátkou srstí a vlkošedou barvou. I ona je kříženec německého ovčáka, která pod svým kožichem nosí čipové označení. Toto plemeno vyniká zejména ve sportovní a praktické služební kynologii. Kvůli její všestrannosti a učenlivosti se také občas používá při psích sportech. Velmi dobře snáší studené počasí, je vhodná i do města, je snadno cvičitelná a je dobrý hlídač. Celoročně může být venku, potřebuje však dostatek pohybu. Náš dnešní pes, který se uchází o vaši přízeň, se jmenuje Sorbonne. Je to tak trochu Francouz. Náš Sorbonne je, a to už vidíte sami, také kříženec, který je na tomto světě 2 roky. Pochází z Uničova, ale rozhodl se prozkoumat další města našeho Moravskoslezského kraje. Je to pes většího vzrůstu. Svou klidnou povahou jej směle můžete pustit mezi vaše děti na zahradě u domku. Ostatně pohyb on miluje a dokáže běhat neuvěřitelně dlouho. Pokud se vám líbí, můžete si jej vyzvednout ve zdejším útulku. Pro dnešek nám zbývá jen dobrá rada. Biznis je biznis a obchodníci dokáží prodat v podstatě cokoliv. Samozřejmě nějaký vliv tam na ten chrup toho pejska bude, bezesporu, protože dnešní strava pro psa mnohdy není jaksi přizpůsobena té přírodě. V přírodě pes jednak tedy baští maso, ale hlavně taky okusuje kosti. To znamená, tím, že okusuje v přírodě pejse kosti, tak si samozřejmě ty zuby svým způsobem čistí. To je pravda, ale na druhé straně je také pravda, že pes v přírodě se prakticky nedostane ke glycidům, to znamená k cukrům a k pamlskům, které jsou na bázi těchto glycidů vlastně konstruovány, postaveny, to znamená nejjednodušší je kostka cukru, kousek čokolády a další takové věci, které v domácnosti běžně požíváme. Ovšem pes na to není jaksi stavěn, takže já všem majitelům vždycky říkám, chcete-li mít u vašeho pejska zdravý chrup, prosím vás, nedávejte mu sladkosti. Je to dáno tím, že ten pes je masožravec, čistý masožravec, na rozdíl tedy od některých jiných zvířat, které se blíží svým zažíváním a žaludkem člověku. To je z dnešního dílu vše a nezapomeňte nám napsat na náš polarovský Facebook.